skákání panáka. Tady to teda není očíslovaný, kdyby bylo, tak je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vždycky se hodí na jedničku a potom dál kamínek. Určí se čára, od který se háže a hraje, který se někdo stoupne, musí se trefit na první pole a pak se musí doskočit až na to druhý. Cestou tam se kámen přeskakuje, cestou zpátky se zvedá. Takže hop na kuře, 3, 4, hop, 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 hop. Zvedne se butr a už se na to normálně skáče. Hop. Potom druhý kolo, kamínek se hodí na druhý políčko a jede se. Skočí se na první, druhý se musí přeskočit a už jede zase klasicky. Hop, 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 hop. Cestou zpátky se zvedne. Hop, hop, hop. Konec.